Co to je? To bylo zase takové, jsme neměli dál. Mám se vyzout? Ne, tady jo. Nemám se vyzovat, ok, v pohodě. Chceš s něčím pomoct? Jo, ne, to zvládnu. Ale jak dlouho tady bydlíte? Rok? Rok? Rok tady bydlím a budeme se stěhovat za chvilku. A jenom vy dvě, jo? Nebo Jenom kolik vás tady bydlí? Ne, jenom my dvě, to štěstí. Kdyby nás tady bydlo víc, tak to by bylo hrozně. Ten to topení, to je takový příjemný. Hlavně stavu proti tomu venku, jak tam byla zima. Jo, tak tam je zima. Hej, teď mi napsal Adam. Zase. Co zase píše, hej. Pořád píšete. Hele, a co vy dva, jako? Nedomluvili jste se. No. Vy jste se na něčem domluvili? No, No, jak si to máš tady v plánu, Na co jsem šel? Šel na návštěvu. Přece jsem nešel zbytečně, ne? Ty mu budeš novou ukazovat prsa? No. Ty vole. Ukážeš mi vaši koupelnu? Ukážu, tak pojď. Nebylo by to lepší vedle? Jo? Jo? Chceš jít vedle? Jo. Tak to já to bych vůbec teda do toho. Ne, v pohodě. Nebídek. To je tvůj kámoš, jo? To je můj kámoš. Věrný kamarád, že? Jo? Jo. A mazlíte se takhle A spolu, mazlíme se spolu. Já ho mám ráda. Jo. Taky můj kamarád v nepohody je tady se mnou pořád. A už jste spolu někdy něco měli? No jo, měli furt. Každý den. Každý večer. Tak jo. Ale a můžete ještě poprosit o telefonní číslo? Tak jo, díky moc. Měj se, čau. Měj se, čau.